Krásné dobré odpoledne, přátelé, vám, divákům, samozřejmě na prvním místě paní inženýrce Vladimíře Lesenské, Dobré odpoledne, kandidátkou SPD do Poslanecké sněmovny, a panu Františku Střechovi, který je kandidátem za sociální demokracii. No a nás by zajímalo dneska asi, jak tyto subjekty, vy oba, kteří jsme se tady takto v přátelském prostředí setkali, dokonce v půdě Znojma, jakožto jednoho z nejvýznamnějších českých měst. Tady byl nějaký čas pochován Přemysl Otakar II. Po svém smutném konci na Moravském poli. Tak jak vy vnímáte tu záležitost blížících se voleb? Jaké jsou vaše preference? A co byste řekli na úvod k celé té věci, paní inženýrko? Tak to je moc hezky, abych zahajovala debatu. No jste dávno. Já vím, no, tak To je fajn. To je fajn. Co bych řekla na úvod? Na úvod bych apelovala hlavně na lidi, aby vůbec k volbám šli. Aby neřekli, ono se zase nic nezmění, my se na to raz, dva, tři. A k těm urnám zkrátka nedojdou. Je potřeba, aby došli. A já říkám, aby volili podle svého nejlepšího vědomí, svědomí a selského rozumu. Co budu říct jinýho? Ano, já myslím, že pan kolega si bude souhlasit. Já s tím samozřejmě musím souhlasit. Chtěl bych jenom, aby ti, co půjdou k těm volbám, nedali prostě na taková ta prvoplánová hesla demokracie, já nevím co, to je taková strana, to je taková maková strana. Všichni jsme viděli za ty poslední 4 roky, co takzvaní demokraté a co takzvaní ti, co vykřikovali, jak dají do pořádku státní kasu a dělali každý rok dluhy jako Andrej Babiš za covidu, tak prosím vás, nevěřte už jim ani slovo. Jenom toto bych chtěl zdůraznit, jo? A pojďte samozřejmě těm volbám. Já myslím, že vy jste mi připomenul, když mi dovolíte, takovou vzpomínku na Umberta Eka. Jste si vzpomínáte na bezvadný film, byl to románc filmovaný zajímavým způsobem s Seanem O'Connery, Jméno růže. A ten Umberto Eco na závěr vlastně finalizuje to v jedné větě, co vy jste tady vyjádřil takhle krásně. Zůstávají jenom nomina, zůstávají jenom jména. Ten obsah růže, který definuje především vůně, protože vůni rozpoznáme okamžitě, tak ten vyvanul. Takže nám zůstávají jenom ty schránky, ty mrtvé kukly. A to je ta dělení na pravici, levici a demokracii. Přičemž my hledáme, věřím, že s tím bude souhlasit i paní poslankyně, jste tak hezky směje, hledáme tu pravdu, hledáme podstatu. Možná, že pro diváky nebude úplně zbytečné poznamenat, že kdysi v tom anglickém parlamentu ti, kteří seděli napravo a měli takové ty názory, že nebe je modré, tráva zelená, voda mokrá, s čím se dá souhlasit, tak jim říkali, you are right, že vy jste praví, vy jdete napravo. A to jim zůstalo, ale dneska ta takzvaná pravice už dávno není ta, kdo má pravdu. Bohužel. Já bych konstatovala ještě k tomuhle jedna věc. Snaží se nám přesvědčit, že pravice a levice neexistuje, že neexistuje třídní boj a neexistuje všechno další, co vlastně tu demokracii rozpohybovalo, co ji uvádí v pohyb. A mě vadí v rámci volební kampaně vlastně to napadání. Proč já mám napadat svého oponenta a dehonestovat ho jakýmkoliv způsobem, když neřeknu já svůj program a já své řešení. A to od současné vládní garnitury vlastně dennodenně slyšíme. Umějí akorát antibabiš, umějí, vy jste dezoláti, vy jste rusáci a já nevím kdo všechno, ale aby se pochlubili, co teda jako oni, jak hodlají řešit to, kam tu republiku dostali za ty 4 roky, kdy jsou u vládě, to jsem zatím od nich neslyšela. Je pravdou, že ostrá kampaň pravděpodobně teprve začíná a bude vrcholit v září. Třeba překvapějí a třeba se od nich dozvíme, jak ty úžasné 4 roky, ještě za další 4 roky ještě zdokonalé. Ano, budeme mít platy jako v Německu.
Tomu jistě všichni věří. Ano, a budeme vědět, že ta Nutella teda v tom Německu je zajímavější než tady. No, vy jste plédoval za to, aby všichni zvedli tedy svá pozadí, jak jeden politik by si říkával, a šli volit. No asi jste měla myslet to, že kdo si myslí, že nevolí aktivně, tak volí pasivně, že? Dává ten svůj hlas právě těm, které nechce volit. Samozřejmě je to přesně tak. Já ty lidi naprosto chápu, protože ti politici za těch 35 let jim jakoby tu politiku zhnusili a možná to byl i záměr, aby tam chodili jenom prostě ty jejich ovečky, ale opravdu dneska měli by se všichni zvednout a jít vyjádřit to, co mají v srdci za ty poslední 4 roky. O nic jiného bych všechny milé lidi neprosil. Já k tomu nemám co dodat, protože už se víc dodat nedá. Tak já myslím taky, že rozhodující motivační silou, vy jste mluvil o tom rozpohybování, tak tou motivací by měla být dobrá vůle, jako zájem celku nás všech, protože tady jsme o té Moravě, že o naší sladké, no, taky to nebylo vždycky sladké, když se Svatoplukovi synové teda stavili proti sobě a ten kníže je nabádal, aby spojili ty svoje síly, protože jinak nás rozlámou po jednom. Takže určitě tam... Má to být třeba jako výtka, že bychom se měli spojit i my. Ne, to bylo pozorání. Ale tak vy jste se spojili, nestačilo, my jsme se taky spojili, aby teda hlasy voličů nedopadaly. Takže my jsme vlastně 4lístek spojený, vy jste... Nás se tam bude víc možná? Já jsem chtěla říct, že 3lístek určitě, jestli ne taky 4lístek. Takže já si myslím, že ti voliči tady mají pravicovou alternativu v podstatě v roli SPD a mají tady levicovou alternativu v podobě stačilo. Takže jako není tady, že by pravicový volič neměl koho volit, má jistě tu možnost. Bohužel, jako tady si pár lidí vlivných ukradlo pojem pravice pro sebe, přestože to pravice vůbec není. To jsem právě chtěl říct, jako takzvaná pravice. No. Protože když porovnáme třeba postoje Kateřiny Konečné, kterou já znám taky už řadu let osobně, a vážím si ji a nestydím se za to, že si ji vážím, jakkoliv některý v hlasování, třeba v tom Bruselu hlasovala tak, jak já bych nehlasoval. Ale důležité je, co dělají dneska. Kdyby nás Pán Bůh posuzoval podle toho, co jsme dělali, když nám bylo 15, tak bychom třeba na to dopadli velmi špatně. Čili to zrání, Václav Klaus sám třeba přece prošel úžasným osobním vývojem a je dneska na straně národních sil, na straně státotvorných sil, tak jako když si pan kardinál Tomášek, jestli na ně vzpomínáte, jistě, který se stal takovou ikonou sjednocující vlastně veškerý odpor celého československého, tehdy ještě našeho státu proti tomu bolševickému zlu, no tak řekl tu famózní a opravdu fundamentální větu: jsem na straně národa. A tohle potřebujeme dneska slyšet. Na straně národa a normálních, obyčejných, pracujících lidí. Ano. Na tom se bezesporu shodneme. Protože ti jsou dneska jakoby tou nejvíc bytou skupinou. A bohužel do toho spadá čím dál větší část střední třídy. A to už je velký problém. Ta začíná mít hodně velký problémy, protože vlastně ta střední třída, která by měla být hýbatelem vůbec a tvůrcem hrubého domácího produktu, tak začíná spadat už vlastně téměř k té hranici, nebo začíná se přibližovat k hranici chudoby, což je špatně. A vlastně do té střední třídy by měli patřit živnostníci, střední management ve firmách a tak dále a tak dále. A najednou zjišťujeme, že tyto lidi mají problém hypotéky, sehnat slušné bydlení, zajistit dětem školy. Ale největší problém je, že vlastně vy se chcete někde usadit, nejenom, že nemáte v čem bydlet, zjistíte, že je problém doprava, že je problém lékařské zajištění v pohraničí, to je vůbec katastrofa.
Nevím, tady ve Znojmě, nebudu hodnotit, já jsem z východních Čech, Orlické hory, Krkonoše, Podhůří, dojezdové vzdálenosti, nefunkční městská nebo hromadná doprava, nefunkční terénní služby, sociální, takže lidi místo toho, aby opravdu mohli v klidu dožívat v rodině, mezi svými blízkými nebo v obci, v komunitě, tak hledají umístění v sociálních službách, v pobytových a divíme se, že najednou nejsou místa v domech seniorů, ve specializovaných domovech a tak dále, tak dále. Ano, fůra lidí by se ráda starala, podporovala, ale nemá jak. Nemá jak se dostat do práce, nemá možnost, a jestli nám dají emisní povolenky na pohonné hmoty, tak už se do té práce vůbec ty lidé nedostanou. No, ty, kteří nesplňují určité podmínky, takže já jako nevím, jak to, hlavně ta střední třída, jakou mají představu vůbec, že to zaplatí. No, oni si vezmou dalších 100 miliard k tomu dluhu, co už máme, a kdo je bude další. Teď nám vysvětlují, že chceme zadlužit republiku a že je zadlužujeme pro vnuky. A pro koho to zadlužují oni? Pro prapravnuky? No tak oni si potřebují půjčovat na to, aby mohli krást. Abych to úplně zjednodušil. No a tím jsme se, přátelé, dostali v podstatě vyjmenování těch všech nešvarů a těch problémů, které před námi stojí k otázce. Zdaleka ne ke všem. Ne, všem, ale přesto jsme se dostali k otázce programu, že? Programu a potom toho nositele programu, toho, kdo představuje program. Kdo je podle vás, vy si myslíte, důležitější? V jakém smyslu? Z hlediska toho, jak volič, jak divák, jak posluchač, který se na nás dívá třeba a sleduje ty programy jednotlivých stran, tak je důležitější pro ně ten program strany, anebo ti lidé, kteří ten program prezentují. Ono jde ruku v ruce, to společně. Tady je spíš problém ten, že do médií se program jako takový zatím moc nepropracoval. V rámci těch debat sledujeme, že se navzájem ty politici napadají. Ale aby vysvětlili, co vlastně chtějí nebo nechtějí, to jsme zatím úplně moc nesledovali. Vždycky ta debata sklouzne někam do osobních útoků. Takže když chceme představit náš program v těch zásadních 4 bodech, kdy teda je problém energetika, kdy je problém zdravotnictví a sociální služby, kdy potřebuje změny školství a v podstatě vůbec zajištění seniorů, tak se k tomu nikdy úplně nedostaneme v rámci těch diskuzí. Já bych měl jenom jednu poznámku, samozřejmě souhlasím s paní poslankyní. Ještě mě hrozně vadí, že se z našeho politického slovníku vytratilo slovo národohospodář. Ono to zahrnuje spoustu oblastí a to je to, co třeba mě osobně nejvíc vadí. A já bych tam rád viděl lidi, kteří na toto téma umí přemýšlet a umí také konat. Mám národohospodáře jménem Miroslav Ševčík. No a hlavně, kdo umí zodpovědně sestavit rozpočet. Bez meze, bez děr, protože ten rozpočet, co sestavoval pan ministr Stanjura, ten byl vždycky jak řešeto, akorát to vždycky schovávali ty díry za něco, za konsolidační balíček a já nevím, za jaký další proklamace, ale nikdy neřekl, no tady chybí peníze a nemáme kde na to vzít. A nebo zkrátka tohle to dělat nemůžeme, protože. Takže hurá, nakoupíme 35, které ještě ani nejsou ve výrobě, protože se teprve vyvíjejí, ale už dneska vlastně víme, že se díky tomu zadlužíme, já nevím jak. Bereme si úvěry na to, abychom financovali Ukrajinu. Já nejsem proti tomu, abychom jim pomohli, ale jestliže nám nějaké finanční prostředky zůstanou, pomožme. Ne, že si na tu pomoc budeme brát v zahraničí půjčky. Já jako nevím, ale já když budu sestavovat rozpočet doma, tak si tohleto dovolit nemůžu. To nejde. Musím hospodařit s tím, co mám.
co dostanou na výplatní pásce, někteří to rozházejí do obálek, někteří to rozházejí na kupičky a řeknou, no, tak toho Mercedesa nekoupím, protože na něj nemám. Ano, to je bohužel jedna věc. Další věc, že se ztrácí třeba spousta peněz, já nevím, na komunální úrovni, ale on je to přece taky státní rozpočet. Jestliže nějaká vesnice, která má 250 obyvatel a musí mít uvolněného starostu a ten musí mít ještě sekretářku a ekonomku, tak já nevím, jestli je to úplně dobře. Jo. Ale samozřejmě ti politici, kteří tam mají svoje lidi, tak chcou, aby měli taky nějaké ty penízky, že jo, do kapsy. Jo. A nikdo s tím nic nedělá. Třeba v Německu tam se spojí dvě města, mají společnou radnici, která jsou od sebe 25 km a tam města mají třeba 4-5 tisíc obyvatel. Proč u nás musí každá vesnice s odpuštěním mít svého placeného starostu? Nic proti starostům, dělají svou práci dobře. Klobouk před těma, kteří nejsou uvolnění, protože ty musí normálně pracovat a nesou zodpovědnost ze své neuvolněné funkce za celou obec. Ale já bych řekla, ono to, co jste říkal, tak v našich zeměpisných šířkách a v naší Kutlince, tak si lidi vzpomenou vesničková středisková. A vzpomenou si na to, jak to fungovalo za minulého režimu a nechtějí to slyšet. Nechtějí. No tak my jsme se konečně osamostatnili, my jsme samostatná obce, řešíme si tady svý vlastní problémy a oni už se na základě těch zkušeností, které mají, tak se zdržovat nechtějí. To je pravda. Nicméně mohla by být jedna servisní organizace, tak jak to bylo třeba dřív na okresních národních výborech, a nemusí mít každá obec svoji ekonomku. Rozhodně mi to připomíná jeden vtip, který se kdysi vyprávěl a tam postihuje nejenom, jak teď mluvíte o těch komunálních úrovních, třeba sdružování. Proč se ve Mladoboleslavské automobilce začaly vyrábět nové vozy pro policii, které jsou 8 metrů široké a 2 metry dlouhé. Víte proč? Že všichni sedět v první řadě. To jsem si říkala, co z toho vyleze. No to prostě jako reflektuje i tu roztříštěnost, fragmentaci politického spektra. Vemte si, že v našem státě, jestli se nepletu, je nějakých 6660 obcí. Jsou to teda od měst až po tu poslední malou vesničku někde v podhůří. Ale na to, že nás je 10 milionů, tak je to docela velký číslo. Ale opustíme komunální politiku, já jenom těm generálům. Na to je krásný příklad, že bude obrněný transportér, bude tam 12 lidí, jo, tak budou tam sami generálové, důstojníci a bude tam jeden člen mužstva. Takhle vypadá naše armáda. Jsem ráda, že jsem nevoják. Ano, máme společně. Prosím pěkně, ještě když jste se zmínila o té pomoci, jo, tak jste přesně vlastně implementovala, naplnila to, co říká svatý Pavel, jako kdo zanedbává své domácí, je horší než Polán. Čili pořád to české přísloví bližší koši a než kabát je třeba brát vážně, čili my můžeme se rozdělit. Existuje jeden dobrý bonmot, který jsem slyšel v jedné takové té distribuční síti, kde se mě ptali, jak nejlépe přispějete k odstranění světové chudoby. Co myslíte? Nebudu dovážet všechno možné přes celý svět. Tím, že se sám nestaneme chudými. Pohyb čehokoliv. Bohužel spousta lidí se chudými stává, aniž by o tom měla zájem. Oni chodí do práce, že? Ale tím, jak rostou náklady, tak vlastně solidně vydělávajících do nedávna lidí se málem stávají bezdomovci, protože já si nedovedu představit, jako vydělat v dnešní době si nabít. Já nevím, nějaký 4 miliony ušetřit na to pro ty mladé lidi, kteří nemají podporu v rodičích. Ale vemte si, že v podstatě už z těch 90. let je to cílený. To je můj názor, říkám svůj názor. Bytový fond vlastně města a obce rozprodali, ať už stávajícím obyvatelům nebo spekulantům, to už je jedno, rozprodali. Nájemní bydlení de facto přestalo fungovat v tomhle státě, protože jestliže nájem je vyšší než placení hypotéky,
tak je něco špatně. A nejsem ekonom, ale z logiky věci je to špatně. A v okamžiku, kdy lidi začnou mít strach o to, aby tu hypotéku mohli uplatit, aby měli na energie, aby měli na jídlo a tím pádem, aby nepřišli o práci, tak jsou přece ovladatelní. Mají strach. Tak proč by ta vládní garnitura, nebo já nevím, kdo ještě za nima, proč by ty lidi neuvedl do strachu, aby jim mohl pěkně šibovat na té mapičce, aby jim mohl ovládat, aby jim toho strachu ještě víc naložil, protože když jsou lidi svobodní a strach nemají, tak mají hlavu, přemýšlej a volej, jsme u voleb, volej tak, jak je jejich přesvědčení a ne, já musím volit tyhle, protože jinak mě vyhodí z práce. A kde to jsme? Bohužel, já jsem nevěřil svým uším, když jeden politik z pravice řekl, že že u nás je strašně moc vysoké procento lidí, kteří bydlí ve svém. Pro Boha to by měl být základ, to bydlení. Samozřejmě, pokud by bylo nějaké rozumné nájemné, je to jakoby možnost. Ale co je lepšího a co by víc měl pravicový politik prosazovat, než aby lidi bydleli ve svém? A jsme zpátky u těch 90. co jsem zmiňovala. Tam obce a i lidi v těch obcích tak argumentovali, teď obec je ten nejhorší správce bytového fondu. Prodejte nám to, my se o to postaráme. Tak se rozprodal bytový fond. A dneska se řeší, jak vlastně tu bytovou výstavbu podpořit. Já si osobně myslím, že jednou z cest je družstevní bydlení, kde vlastně ten člověk se nemusí zadlužit, splatí nějaký vklad, který zase není až tak vysoký a v rámci toho družstva bude fungovat. Ano, je to omezené vlastnictví. Nemůže s tím bytem úplně nakládat, jak by si přál nebo jak by si představoval. Ale je to snadný, dostupný způsob, jak někde jako mladá rodina začít. Protože když nebudu mít svý vlastní bydlení a budu bydlet někde u maminky, tatínka, tak jako co, někde to jde, když je dvougenerační byt nebo domek, ale jako takhle tu rodinu nezaloží. A nepřispívá to ke vztahu v té rodině, protože vždycky tam bylo nějaké třecí plochy, že jo. Není to řešení, jak se vám říkáte. S tím souhlasím. No tak vidíte, když se na to podíváme zase jsme u podpory rodin, u podpory mladých, u podpory vlastně toho, jak bydlet, jak začít. A to jsou všechno sociální hodnoty, které sdílíte oba dva, že? Takže jsme se tu dobře sešli. Já bych jenom tomu řekl, když to jde ve Vídni, to sociální bydlení, proč to nejde třeba ve Znojmě? Nemluvím vůbec o Praze, jo? To si ani netroufnu, jo? Aby tam bylo nějaké sociální bydlení podle vídeňského modelu. Protože tam je problém v tom, nevím třeba konkrétně Vídeň, ale když jsme byli třeba kdysi dávno v Paříži, to ještě nebyl problém s migrací a s podobnýma věcma, tak sama Paříž jako město měla ze zákona povinnost mít 2% bytového fondu ve svém vlastnictví, jakožto nájemní byty. V té Vídni je to v podstatě tak, že každý developer prostě musí vyčlenit určité procento pro takzvané sociální bydlení. A dostanu se k tomu, mluvil jsem náhodně s jednou bývalou servírkou tady ze Znojma, že já v té Vídni bydlím daleko levněji, jak jsem bydlel ve Znojmě. To už mi přijde jako docela varující. A tady v podstatě to stát řeší dávkama. Tak nemáte na energie, nemáte na energie, nemáte na bydlení, potřebujete tohleto, tamhleto, dojděte si na úřad práce, on to zařídí. No bohužel, ale ty peníze prostě někomu musí vzít, že? Přesně tak. Protože máme špatné priority v rozdělování. No, to svatého Pavla, stavíme se o naše domácí na prvním místě. Ale to je jedna věc. Druhá věc je, že některé parametry ty společnosti jsou
nechci říct od 90. ale postupně se staly to jejich nastavení horší a horší. A já jsem stále u toho, proč naši pracující lidé mají tak nízké platy, mzdy. Ve srovnání například s tím. Ale my ty náklady životní tady máme srovnatelný, jako v zahraničí. Ale příjmy, a já říkám klobouk dolů před našima lidma, že s tak nízkýma příjmama, jako máme tady, jsme schopní přežít a ještě některé věci i ušetřit v těch rodinách. Jak to, že to neumí stát? Máme otázky, o které jsme se bavili i mimo mikrofon. Jak byste rozlišili pravdivou a dezinformační zprávu? No, já bych počkala 3 dny. je to přesně tak, ze spousty dezinformací se stala pravda, ovšem ti, kdo tenkrát vykřikovali, že jsou to dezinformace, se k tomu potom vůbec nehlásí. Že? Můžeme se bavit o covidu, můžeme se bavit o čemkoliv jiném. Já bych jenom lidem řekl, mějte svůj vlastní rozum a ještě bych použil jedno přísloví, které řekl Allen Dulles, první z šéfů CIA, a on řekl, jakmile někdo začne mluvit o konspirační teorii, znamená to jedině, nebezpečně se přiblížil pravdě. Takže prostě takhle. Ti vládnoucí lidé, nechci říct ani politici, oni už to ani politici nejsou, to už jsou jenom takový jakoby lomutky, tak oni prostě tam, kde jim chybí argumenty, tak začnou mluvit o dezolátech, začnou mluvit o konspirátorech, začnou mluvit o agentech Putina a vůbec neřeší podstatu věcí. Tak já bych řekl lidem, podívejte se, zkuste se podívat za tu dezinformací na tu podstatu věcí, zkuste se podívat kolem sebe, jak to funguje, zkuste si položit tu starou otázku cui bono, komu to může sloužit. A já myslím, že se dokážete zorientovat velice dobře. A já bych ještě doplnila, čerpat ze všech možných zdrojů. Nečerpat jenom z jednoho oficiálního, jako je Český rozhlas nebo Česká televize. Já nevím, abych jim nekřivdila, dobře. Ale v České televizi myslím, křivdit nebudete, možná ten rozhlas je o něco lepší. Dobře, že se nechali ty koncesionářské poplatky navýšit, já bych je zrušil. Ale v okamžiku, kdy ten člověk si začne informace schánět, tím začne přemýšlet vlastně o tom problému, ke kterému si ty informace schání a začne vyhodnocovat. Takže v tu chvíli svým vlastním rozumem, svou vlastní hlavou dojde k tomu, co je a co není dezinformace. To je můj názor. Já s tím naprosto souhlasím a pozor na lidi, kteří používají tato slova. Dezinformace, konspirace. Pozor na tyto lidi, protože těm chybí argumenty. On je to tak, že ten zloděj křičí, chyťte zloděje. Jako, a když jste se zmínil o té Americe, Allen Dulles, to byl skutečně velký strateg, bohužel na druhé straně spektra. Ale tak se podívejme na současného ministra třeba zdravotnictví amerického Roberta Juniora Kennedyho, který vyhlásil boj těm takzvaným chemical trails. Jo? On to považuje za prioritu své vládní iniciativy. No tak já, když si pamatuju jako malý kluk, když jsme se dívali na letadla na oblohu, tak nikdy jsme tam neměli chemical trails. Jo? A jako biochemik se tím zabývám taky dlouho. Takže to je jedna věc. A potom k vám bych teda přesně děkuji za to, že jste zdůraznila ty diferencované zdroje. Protože to říkám studentům, princip římského práva jasně mluví, ale je to princip vlastně takový pilíř každého spravedlivého soudu. Audiatur et altera pars. Ať je slyšena i druhá strana. Protože když neznáme argumenty, stanoviska druhé strany, zbývá nám volba mezi ano nebo jo. No a proto ty chytřejší studenti tak jako zavrkají. Tak já jim říkám, vidíte, a právě proto se snažte číst ty takzvané konspirační weby, které říkají, že nebe je modré, jak už jsem to tady jednou citoval, tráva zelená, voda mokrá, tak si udělejte kritické myšlení, představu o tom, kde je ta skutečná pravda, jako objektivní, jako soulad mezi událostí a výpovědí o té události. Jeden venkovský farář, vy to možná už znáte, protože jsme se asi na to téma taky spolu bavili, navádal své ovečky
ovečky před Velikonocemi, až se budete zpovídat, že jste sousedovi ukradli provaz, tak nezapomeňte říct, že na konci byla přivázaná kráva. Čili ty takzvané mediální domy, ty kanály, v úvozovkách i bez úvozovek, tak ty mají tu tendenci zamlčovat podstatu sdělení. Někdy přiznají provaz, někdy ani ten ne. S tím se musí souhlasit. Bohužel je to tak? Já se směju, protože ano, pravda, nejsem nejmladší, žensky by neměly prozrazovat věk, tak ho prozrazovat nebudu. Ale za svůj život já říkám, že nepamatuju objektivní zpravodajství. Nepamatuju. Vždycky to bylo zkreslené někde nějakou propagandou, někde nějakým záměrem a já přece chci, aby mě ty novináři z jakéhokoliv mediálního domu, aby mě řekli fakta. Já si je umím vyhodnotit, ne že ne. Přesně, ale my nemáme zprávy, máme komentář. Ano. Bohužel dneska se nerozlišujeme zpravodajstvím a komentářem. Já jsem viděl teďka nějakou debatu, myslím, že tam byl nějaký váš zástupce s Janem Jakobem. To je takový ten stopky, takový ten medvěd. Předseda jejich politický trialog. Ale on nedokázal odpovědět na jedinou otázku argumentačně. Jenom se snažil dehonestovat svého protivníka a bohužel po této debatě, kdy on argumentačně naprosto vyhořel, po této debatě nastoupil komentátor a začal to jakoby vysvětlovat. Vysvětlovat, co řekl ten jeho protivník špatně a co by si ti lidé měli myslet. Tak tam je nejdřív diskuzní pořad a v zápětí to těm lidem někdo tlumočí, co si mají myslet. No, nad tím by se měla zamyslet Rada České televize a toho, kdo ten pořad takhle koncipoval, opravdu vyhodí. Ale oni se nad tím zamysleli, oni to tak chtějí. Tak to nepodceňujte. Ale co byste... Třeba manipulovat. Ale co byste poradili třeba prvovolečům? Když přicházejí mladí lidé poprvé k urnám, tak čeho by se měli držet? Když nemají zkušenosti osobní. Ať se zeptají rodičů. No. A nejlépe prarodičů. Víte, co je neštěstí naší společnosti? Že ona rozděluje mladé od starých. A každá úspěšná společnost, ať se jedná o indiány v pralese, kteří přežívají po staletí a udrželi si svůj život, ať se jedná o židovskou společnost, všichni víme, že jsou Židé nejbohatší lidé. Ale proč? Protože oni dbají na své předky, na to, co jim říkají, mají ty své rabíny, mají ty své šamany a poslouchají je a podle toho se řídí. A my jsme si to nechali vzít, my ty svoje stařešiny neposloucháme, myslíme si o nich, co ty nám budeš vykládat, ty starý pápardo. Takže já bych poradil děti nebo mladí lidé, co budete poprvé volbám, zeptejte se tatínka, dědečka, babičky, maminky, strička, tetičky, nevím koho, třeba vám poradí. Pak si to předáte. A já bych k tomu dodala, pokud rodina opravdu funguje tak, jak fungovat má, tak si myslím, že ty mladí se ani nemusí ptát a vědí. Když je nám to kontinuita zdravá. Bohužel oni často jsou v opozici vůči těm rodičům, protože ta naše společnost to tak nějak nastavila. Ale protože něco jiného poslouchají ve škole, něco jiného poslouchají doma. A jsme dneska zase zpátky v situaci, ve které jsme rozhodně nechtěli být, když jsme cinkali klíčema v 89. A jsme zpátky u toho, že doma se říká něco jiného než na veřejnosti. A mají strach ty lidi něco říkat, co si myslí. No a daleko... A u těch mladých to je ještě horší, protože oni bohužel často jsou opravdu zblblí, jakoby takovouto woke propagandou, která je všude kolem nich. Já myslím, že v těch rodinách to ještě tak není, ale správně jsem to pojmenovala. Já si pamatuji, když jsme vedli diskuzi s jedním rakouským učitelem, tady ve Znojmě, a bavili jsme se o migrantské krizi, a bavili jsme se naprosto otevřeně skloněnou u stolu. A on na nás hleděl. Vy si můžete dovolit takhle tady mluvit na veřejnosti. To když udělal já v Rakousku, tak mě nazvou fašistou a vyhodil mě ze školy. A ono, bohužel se to třeba blíží k nám. Jsou lidé, kteří by tady tu cancel culture
chtěli založit i u nás nebo prosadit. Takže pozor i tady na tyto lidi. Na tohle téma jednou jste mi připomněl, pane kolego, krásný takový moment, kdy prezident Obama, jestli si na ně vzpomínáte ještě na neblahé paměti, ano, tak se účastnil konference, kde vystoupil kvalitní chirurg, neurochirurg. A byl dokonce tmavší pleti než Obama sám. A mluvilo se tam o právě těch záležitostech té schizofrenie. No? Něco doma, něco v hospodě, něco, jak jsme to zažívali my, něco ve škole, v práci. A on říkal, přátelé, my se především musíme zbavit politické korektnosti. Protože, víte, oni se ty tenze, ta napětí somatizují, to znamená z té psychologické úrovně, že se člověk pořád musí hlídat, kde to jsem, co si můžu dovolit říct, tak se nám vlastně promítají na tu somatickou úroveň tělesných buněk a jsou základem vzniku rakoviny. Stres, přesně, no to byl Pavel Dostál třeba taky. A kterou já jsem znal desítky let, vlastně to víte, ostatně v kauze Satalicha. A on pokračuje dál a říká, víte, když se nezbavíme té korektnosti, tak dopadneme jako jeden můj přítel, který byl na nějakém trhu a viděl tam krásné papoušky. A vzpomněl si na maminku, která slavila 70. narozeniny, která milovala papoušky, tak jí koupil 2 velcí. Takový to byli nádherní ptáci, barevní, uměli mluvit, zpívat, překládat, tancovat. A aby neumřeli, jeden stál $5,000. Aby neumřeli, tak je poslal nějakou tu UPS službou přes celý státy k té matce a pak jí volá a říká, mami, jak se ti líbily ty ptáci? Maminka Suše odpověděla, byly chutný. Mami, co jsi to udělala? Ty ptáci, ty papoušci uměli mluvit, zpívat, tancovat, barevní, jeden stál $5,000 a ty si je snědl, $5,000 a ty si je snědla. Když byli tak chytrý, měli něco říct. Teď všichni se strašně smáli, včetně toho Obamy. Ale ten neurochirurg zvážněl a řekl, vidíte, přátelé, a jestli my se nezbavíme politické korektnosti, tak skončíme jako ty ptáci na grilu. A už se nesmál nikdo. Tak v tomhle ohledu potřebujeme, proč teda otázka, proč třeba, kdo dokázal říct tu famózní větu král je nahý? A proč to dokázal? Protože dítě je jeho čistá mysl. Přesně. Protože dítě má čisté srdce a Saint-Exupéry říká správně vidíme jen srdcem, protože podstatné je pro oči neviditelné. A z toho důvodu zase na vás, pane kolego, když jste tam si se podíval generačně na tu kontinuitu, respektive diskontinuitu našich zkušeností, tak ono, když v létě, v parném létě, jako je třeba teď, jeden den nesvítí slunce, no tak voda v rybníce to nějak nezaregistruje. Jo, tam. Ale když nebude svítit týden, měsíc, tak ona vychladne. A jestliže se přes generace už ty děti nedozvěděly nic o desateru, o lásce Boží, o tom, že se máme k sobě chovat jako bratři a sestry, protože máme společného tatínka, jinak to bratrství nemá smysl bez společného táty, ne? No tak jestliže se jim to neřekne, tak proč oni, kde by měli vzít tu sílu na to, aby obnovili to, jak říkáte vy krásně, paní Vladimíro, ten selský rozum, to racionální myšlení, ale to vychází ze srdce. Blížíme pomalu k závěru našeho odpoledního setkání. Já bych se zeptal ještě na závěr, kdybyste měli poradit nebo vyjádřit svůj názor, když se s vámi budou bavit členové naší mladší generace, že lidi, kteří třeba přicházejí k těm volbám nově nebo dokonce poprvé. Na co by se měli více soustředit? Na kandidáta nebo na ten tým toho kandidáta? No, tak samozřejmě by se měli soustředit hlavně na program a na to, co je pro ně důležité. To je teda spíš, tím bych odpověděl ten tým, protože ten tým jistě připravuje ten program. Bohužel často to bývá tak, že rozhoduje ten kandidát. Lidi mají rádi silné osobnosti a já jim rozumím, ale měli by se taky podívat na ten program. Ale je pravda, že silné osobnosti v politice mají pořád svou roli. A vždycky je lepší, když je tam nějaká osobnost,
než když je tam někdo, o kterým víte, že to prostě osobnost není a že tam jenom plní nějakou úlohu někoho, kdo je za ním. Já když to třeba převedu na Andreje Babiše, já si o něm mohu myslet, že je podvodník, zloděj, třeba i vrah. Ale vím, že je to on a že je tam sám za sebe. Ale já nevím, jací podvodníci, zloději a možná i vrazi stojí za takovým naším panem premiérem Fialou. To je podle mě ten problém. Když bych jim měl teda ještě něco doporučit, volte autentické politiky. Volte ty, o kterých jste přesvědčeni, že jsou tam opravdu za sebe. A já k tomu řeknu jednu věc. I ve sportu tým je ten základ, ale každý tým potřebuje svého kapitána, ten, kdo ho povede. A kormidlníka tak. To už jsme u těch veslic. Ale i ta veslice od týmu, když tam bude veslovat každý někam jinam, tak se veslice se nikam nedostane. Takže je to o partě lidí, která má táhnout za jeden pro vás a pod silným vedením. Svatoplukových prutů, že jo? No, vy jste mi připomněl ještě jednu, když si dovolíte, jeden můj takový obraz, který jsem často studentům předkládal. Ten se týká rozdílu, že jsem se jich ptal, co myslíte je důležitější pro nás jako konzumenta, když přijdeme do restaurace. Důležitější recept, anebo kuchař, který se musí držet toho receptu. No a oni, představte, jsme jenom velkému překvapení, jako mnozí říkají, no přece kuchař, ne? No, tak já jsem jim na to odpověděl, ale jste neposlouchali tu podmínku, jako který se musí držet toho receptu. Představte si, že budete mít skvělého kuchaře z Půlpu, z karlovarského, prominentního hotelu Půlp s 30letou praxí, profesionál každým coulem, ale on dostane do ruky recept, podle kterého se houbová omáčka vaří z muchomůrek. No tak připraví vynikající jídlo, všichni se skvěle nají, ale jenom jednou. Zatímco když se bude třeba průměrný kuchař držet toho dobrého receptu, tak se do té restaurace budou ti strávníci vracet a časem se mají ještě líp. No, u těch kuchařů a receptů je jedna zajímavost. Já nevím, jestli jste tu zajímavost postřehli, ale je jeden recept, 10 kuchařů a 10 kuchařů podle jednoho receptu uvaří 10 různých jídel. Přestože budou dodržovat všechno, co dodržovat mají, tak výsledek je po každý jiný. Ale nepřekročí tu červenou čáru, že houbová omáčka se nevyváží muchomůrek. Ne, to určitě ne. A bohužel lidé, jako je soudruh Fialenko, kterého tady pan kolega jmenoval, no to jsou lidé, kteří přece totálně popřeli své vlastní krédo. Nejhorší na tom je, že on ze sebe dělá ještě katolíka. To je skutečně chucpe. Pane inženýre, nejhorší je to, že on tomu věří. Tomu ne, on tomu nevěří. Já myslím, že tomu snad věří. Kdyby tomu nevěřil, tak to neříká tak úžasně. Víte, já zkusím teda na závěr vám zavést. Jeho inteligenci. Já vám zkusím zavést. Jako já bych nechtěl zasahovat do boží kuchyně a porcovat, kolik dostal Petr Fiala inteligence od Pána Boha, to nevím, ale vím, že... Ať si udělají diváci na tom sami. Já myslím, že za 4 roky na tom nejdost příležitostí. Ale rozhodně přece inteligence není garancí, zárukou morální způsobilosti kvality. Tam jde o srdce. Ne? A když se vzpomenete, a vy si jistě vzpomínáte na soudruha Petra, jak mu mnozí přezdívají Petro Fialenko, protože spíše ukrajinským premiérem než českým, tak on v roce 14 přece na kongresu ODS mluvil naprosto jednoznačně. Přátelé, znáte jeden jediný recept Evropské unie, který by byl smysluplný, který by opravdu fungoval? Já tedy ne. Když se něco nedaří, Brusel má jedinou odpověď. Je to tím, že jsme stále ještě málo evropští. My se místy chováme jako blázni. Je to proti zdravému rozumu a já si dovolím říci někdy i proti mírně nemocnému rozumu. Já proti Rusku nic nemám. Já mám Rusko docela rád.
Pak uplyne nějaký čas a pan premiér prohlásí, my jsme byli první, kdo začali dodávat zbraně na Ukrajinu ještě před konfliktem, což tedy v podstatě potvrzuje Marco Rubio, současný americký ministr zahraničních věcí, kdy v březnu oficiálně prohlásil ten konflikt na Ukrajině je proxy war, zástupná válka amerického deep state, hlubokého státu proti Rusku rukama Ukrajinců. Tuto větu vyslovil, jak potvrdil pan prezident Miloš Zeman 14. května letos. To jste možná zaregistrovali na půdě sněmovny. Tuto větu, tento výrok vyslovil nejen Marco Rubio, ale i J.D. Vance. Tak to byla odpověď pana prezidenta na mou otázku, kdy jsem se ho tam tehdy zeptal, a to na základě nádherného výroku paní docentky Švihlíkové, kterou určitě znáte jako skvělou ekonomku, jako neohroženou v podstatě takovou bojovnici za pravdu, za naši existenci holou, když řeknu budoucnost, která tam mimochodem udělala vynikající, a to bych se vás zeptal, jestli jste viděli, vynikající videomost s Jeffrey Sachsem. Neviděl jsem. A ona tam toho 14. května, mimochodem 14. květen je zajímavé datum, protože jsou to narozeniny Karla IV. A ona tam řekla, my máme 2 priority letos na půdě sněmovny. Mluvit pravdu a zachovat mír. A já jsem se přihlásil a zeptal jsem se pana prezidenta, pane prezidente, já bych vám rád položil otázku. Vy jste v době výkonu své funkce prezidentské označil ten konflikt na Ukrajině za občanskou válku. Potvrdil to ostatně Marco Rubio a citoval jsem to, co jsme si teď řekli. A vy víte, že učím desítky let a měl jsem mezi svými studenty i východní Ukrajince, mám osobní svědectví z Luhansku, z Doněcku, z Chersonu, z Charkova, z Oděsy, z Dněpropetrovsku, z Mykolaive. A takže víme, že těch 8 let genocidy není žádná ruská fikce, ale bohužel nešťastná tragická skutečnost. A tak bych se vás chtěl zeptat, jestli si myslíte, ve světle těch priorit, které tu tak nádherně vyzdvihla paní docentka Švihlíková, jestli naše vláda tato stávající, najde odvahu to udělat. Protože jestli tu pravdu skutečně sdělí, řekne, no tak zákonitě logicky zmizí ta choromyslná nenávist vůči Rusku, obnoví se přátelské vztahy, nastaví se vzájemná výměna energií plynných i kapalných za rozumné ceny a krize končí. To je technicky velmi jednoduchý proces, ale je tady v cestě stojí ta nešťastná ideologická bariéra nenávisti. Myslíte, že se k toho dožijeme? A on mi odpověděl tou větou, a tento výrok nevyslovil pouze Marco Rubio, ale také J.D. Vance. A pak jsme se vyfotografovali. Tak, já bych vás poprosil o závěrečné slovo k tomu, co jsme si tady všechno dneska řekli. Tak mluvili jsme o volebních kampaních, mluvili jsme o nenávisti, mluvili jsme o dezinformacích. A já bych konstatovala, že vlastně volby se blíží. Konec prázdnin, volby budou za 1,5 měsíce, jestli dobře počítám. Takže, vážení voliči, máte 1,5 měsíce na to, abyste zjistili, jaký kdo má program, jak se vás ten program dotkne nebo nedotkne, jestli vás osloví nebo neosloví. A abyste vzali rozum do hrsti a hlavně toho 3. nebo 4. října šli do volební místnosti a ten svůj hlas někde do té urny hodili. Já s tím naprosto souhlasím. Ještě bych jenom dodal, prosím vás, podívejte se, co ti politici říkali před volbami, které byly před 4 roky a co potom dělali. A podle toho se rozhodněte. Děkuju moc. Podle ovoce je poznáte, říká ostatně Pán Ježíš. Já bych si dovolil jeden apel také přidat, ještě jestli mi to prominete. Víte, benediktíni, jakožto jeden z nejdůležitějších, z nejstarších řádů, měli takové krásné motto, heslo ora et labora, modli se a pracuj, protože my šíříme informační pole tím, co jsme si tady říkali, diváci, posluchači následovali, ale my nemůžeme ovlivnit, jakkoliv se snažíme podle
vašimi slovy nejlepšího vědomí a svědomí, mluvit pravdu a šířit ji jako betlémské světlo. Z toho jednoho plamínku v Betlémě se rozzáří 100 miliony světel po celém křesťanském světě před Vánocemi. Ale nemůžeme ovlivnit, že zda ta naše serpa bude přijata, zda ti posluchači zpracují racionálně ty informace a přijmou je srdce. A proto potřebujeme tu modlitbu, ten déšť Boží milosti, aby zavlažil půdu a vytvořil z ní skutečně úrodné pole. Aby to nebyl asfalt nebo dlažba, protože tam ta naše semínka nevydají žádný efekt. Proto ora et labora, modli se a pracuj, neboť jedna ruka, přátelé, neklesá. Děkuji moc, hodně štěstí. Díky. Děkuji moc pěkně, že jste přišel. Děkuji vám pěkně.